Takže čus, já jsem Kuba a všechny vás zdravím u dnešního dalšího videa. A dneska tady máme ten slíbený ask, teda jak jsem vydával video, pište otázky do asku, takže tady máme ask, který jsem chtěl hodně dlouho natočit, ale vždycky jsem si nenašel ten čas, vyšli. Doufám, že se vám líbí nová série Duely a musím jít na to. Jo, takže jsme tady zpátky a už si tady jdem na video. Duel s tím, tak stopnout a jdem na to. Takže ptali jste se mě tady 16 komentářů. Takže Zins Videos, jaký máš mobil? Mobil mám značku Vodafone, tady je, to je jenom kryt. Takže jenom abyste mě věřili, mám vážný dotykový Vodafone. Takže Zins Videos, Vodafone. Tak, Adus.cz mě tady napsal asi 10 otázek a máme je tady, takže jak dlouhý máš nos? Tam stopnu. Takže máme tady pravítko, vždycky od nuly, 50. A nos mám dlouhý 2 cm. Nevím, jestli to je přesný, ale vyšlo mě 2 cm, takže kdo je tvůj nej youtuber? Z dětí, z Zins Videos, z těch dospělých asi Peťan Games, Steak a Ment. A asi ten Peťan Games. Kolik chceš dosáhnout sub? No tak aspoň těch 1000 chci dosáhnout, ale nevím, jestli se mi to vůbec podaří, protože to bude vážně, je to velký číslo a nevím, jak toho teda dosáhnem. Další. Myslíš si, že jsi pán? Ne, nejsem pán. Máš rád školu? Nemám rád školu, jenom kvůli kamarádům a nějakým dobrým předmětům. Máš rád myšu? Ne. Miluješ Minecraft, ani ho nehraju, takže ne. Poprosíš kámoše, jak udělat YouTube button, takže to je pro Ambiliuse TV, ale nevím, jestli ti ho udělá. Nevím ani, jak bys ho dostal. Jsi best YouTuber s vykřičníkem. Tak asi jo, no, já nevím. To bude vše. Jo, a to je všechno. Takže, to byl Adus.cz. Mufa 999, natoč Clash. Dobře, teď vydávám tady Clash číslo 7. Matrix a Honza, kolik chceš mít odběratelů? Už jsem říkal, chci dosáhnout aspoň toho 1000, ale nepodaří se nám to. Asi ne. Natoč Lego Ninjago. Se ptá Lloyd z Videos. Už jsem natočil ty duely. Doufám, že se ti to líbí. Čím točíš? Lloyd z Videos taky. No tak točím přes mobil Samsung, takže nemám žádnou kameru ani foták, ale tady to je všechno přes Samsung černej. David 007, máš GTA online? Ne, nemám. Jak dlouho chceš být YouTuber? Pořád budu natáčet. Spaceboy, ok, celé tvé jméno, kolik ti je plus bez keců? Dobře, je mi 11 let a jmenuji se, to ti na to ani nebudu odpovídat. Kuba se jmenuji. No, takže to už jsme projeli všechny otázky, takže doufám, že se vám tento ask líbil. Nezapomeňte tam hodit like, odběr a komentář a u dalšího videa. Čau, čau.